tuním. Ale jinak je to voleč. Ty vole, to je úplně... Lecnou, protože tohle se musí taky doladit, tady, aby to kopírovalo link. Čau párci, já vás vítám opět tady z Neverstocku. Budeme pokračovat tady na Poršákovi. To se rozhod teda, že sundáme přední nárazník. I kvůli... Vlastně jsem chtěl vědět, jak je to tam dělaný, abych si rozsvítil případně ty blinkry. Ten nárazník jsem teda jako nikdy nesundával, ale koukal jsem na YouTube, jak se to dělá. Takže nemělo by to být nic těžkýho. A proč to chci sundávat tak, abych vyčistil vlastně ten bordel tamhle. A tohle to chci celý jako dát do struktury, protože je to takový vybledlý a... Ono se to, když se to namastí nebo se na to dá něco prostě na ty plasty, tak to vydrží jako hrozně málo. A to bych chtěl teda stříknout. Zase klasická sprejovačka. A dá tam teda... I když jsou tady díry, tak dá tam ty MacPlaty, co mám na shopu. Což jsou vlastně ty držáky magnetický. Tady na značku, to mám tu, jo, takže takhle je tohle z toho, tak si ukážeme aspoň, jak se to tam dává. Trošku se to vymklo s rukou, zase opět, klasicky. Sundali jsme teda přední nárazník a usoudili jsme tady s klukama, že by bylo dobrý to teda odvíz do lakovny, aby se zadělaly ty díry, takže jsem to vezl na zavaření a do lakovny. Jo, takže to bude krásně politý celý nově. No, udělali se tam ty neduhy, které tam byly, nějaký sekance a tohle, takže to bude hezky politý. Jo, zase další věc, která je dobrá v tom, že se to sundalo, tak jsem to mohl krásně takhle očistit celý, jo, zase. Jo, abych měl čistý spaní. A je to teda nádhera. A další uchylárnu, kterou mám, tak... Prostě tohleto, to mi tady kluci už se tady ze mě dělali prdel, jo. Ale já normálně tadyhle ty podběhy, všechny, i z druhé strany, naleju do té keramiky. Jo, abych to, třeba když to sundám, tak jenom abych to oplák hadicí. Což si myslím, že bude fajn, jak je to teda všechno takhle nádherně čistý, jo. Prostě uchylárna, jo. Já vím, je to hrozný. A díky bohu, že teda mám takhle jako už nějaký známý i tady přes kluky, že zavaření plastů na počkání, což jako bylo teda fajn, vezl jsem to k nám do Děčína. Potom teda polejvárna u Ogiho, ten teda říkal, že jako že už je z nás hotovej, takže si vymýšlíme vždycky takovéhle věci, rychlý. Jo, takže zítra nebo v pátek by mi to měl dát politý, já to tam nastrojím, dám tam ty MacPlaty a snad to teda už odjede, no. Jako bude to ready, připravený, je to hezký. Jak je to, jo, úplně čistionký. Budu mít klidně spaní. Mohl jsem se s tím tady pomazlit teda, takže takhle ještě z druhé strany. Myslel jsem, že to dneska teda uzavřem nějakou teda ochranou, že uděláme ty brzdy, ty jsme nakonec naplnili, já jsem tam nalil jenom brzdovku, ještě zítra to ovzdušníme, ať se to připraví. Dá se keramika na ty okna od toho Krytexu, nebo Krytexu, já furt nevím, jak se to čte, to je jedno. Takže to. A kola už jsou hotový, na brzdách to je vlastně taky. A stačí takhle jako víceméně finišovat, no. Takže uchylností není nikdy dost, jo, tadyhle s tom. A prostě už to se mnou jde fakt z kopce. A jo, je to hrozný, no. Prostě, ale když zase člověk to dělá fakt pro sebe, tak je blbost to takhle jako ošidit, nevyčistit to a takhle aspoň opravdu budu mít klidný spaní. Asi fakt jsem nemocnej, až moc jako, ale jo, prostě nemá slov, no, prostě to tak je jako a tak, no. Furt nevím ještě, jestli tam budem dát na to auto keramiku nebo ne, protože teďko to trošku spoilnu. Furt nevím, jestli to budu polepovat, nebo to nebudu polepovat. Tím, že jsem to teďko leštil, tak ta barva se mi jako čím dál tím víc prostě líbí. Ale jak se znám, tak prostě většinou ty auta prostě nezůstanou tak, jak jsou. Takže jedna z možností je dát na to opět zase nějakou folii pěknou. Teďko těch možností je plno, samozřejmě vyzkoušený už je Inozetek a
Teď mají navíc nový barvy, jsou tam i barvy přímo z Porsche, takže o to víc mě to jako láká, že jo. A tady to je dobrý základ jako pro pole, protože je to tmavá barva, není to výrazná barva, jako třeba červená, žlutá nebo takhle, protože to pak jde všude vidět, v těch záhybech, že jo, a tohle. Takže to ještě nevím, nad tím furt váhám, co a jak. To jsem se trošku nechal uníst, ale teďko se teda budeme věnovat vlastně těm brzdičům, který jsem nechával lakovat komplet. Takže ty to chce určitě ochránit, to tady kluci mají novinku, což je keramika od Krytexu. Další věc, kterou už mám teda udělanou, to vám tam pustím, tak to byly vlastně, nebo byla keramika na podběhy, na plasty, jo. Takže tady podběh prostě není, tady je jenom tohle. Ale tady vepředu, třeba, já nevím, jestli to bude vidět, takhle tady to bude vidět, tak tady už to je, jo, a je to krásný, jo, takže tím, že se to vyčistilo celý, tak je škoda zase to neochránit, celý vlastně tohle to je vykeramikovaný, nebo jak bych to řekl, jo. To samý potom, tady nahoře to torpédo, tam nevidím, takže tady to torpédo. No a jinak na to půjde buď vosk, tenhle ten, který mám už na Volvu a drží za mě. To je taky od Gionu. A nebo potom je další možnost od toho Krytexu tam dát tu keramiku, tu sedmičku. Takže uvidíme, k tomu se ještě jako dostaneme v průběhu tohohle videa, protože sám nevím, co tam na to přijde. No a teďka se teda pustíme do práce, tak jdem na to. My tady máme teda reklamní spotík s Borisovou tady pro vás a máme tady i soutěž. Půjde o kamerku do auta od Niceboye. Je to Pilot Q9 radar. Disponujete jako zajímavýma věcma, já už s ní teda jezdím asi 2 týdny necelý a musím teda říct, že jsem mile překvapen, že to fakt funguje. Dost mě překvapil teda záběr jako v noci nebo za tmy. Dáme si o to nějakou soutěž. Ale předtím vám teda řeknu, co to má jako za vychytávky. Hlavní teda, co by vás mělo zajímat u takovýhle kamery, tak je kvalita záznamu. A tady to dokáže nahrávat ve 4K a dokonce ve Full HD to má 60 frameů za sekundu, což je teda dobrý. Další věc teda, co to má a co je taky důležitý, tak je to pohybový G-senzor. Což znamená to, že když třeba nabouráte nebo nabourá někdo do vás, tak ta kamera zaznamená ten otřes nebo změnu směru, třeba prostě náhlou změnu prostě nějakou, tak na základě GPS, tak vám to zamkne ten záběr a nepůjde přepsat, protože ta kamera samozřejmě nahrává ve smyčce, záleží zase, jak máte velkou paměťovou kartu, tak ta smyčka vlastně furt jede znova a znova a znova a zavře vám teda ten záběr, který byste tam měli mít, který je důležitý. A v neposlední řadě, co by mělo být důležitý, tak je úhel záběru, což tady ta kamerka má vlastně 170 stupňů úhel záběru. Takže vidíte i do stran, tady teďko nevidíte, protože tam bílo, protože abych to měl tady na sebe, abych nebyl přepálený. Má to teda dost širokou úhlej záběr. Takže co pro to musí teda udělat, hele? No, samozřejmě, sledovat mě na Instagramu, to je jasný. Sledovat Niceboy na Instagramu profil. A potom olajkovat fotku s touhle kamerou na mém profilu a označit pod tím v komentáři kamaráda, kterýmu by se třeba hodila. A jestli to chcete vyšperkovat, tak tam napsat, proč byste ji potřebovali vy. To si myslím, že je very easy a já potom 27. vyberu vítěze, 27. března bych byl konkrétní, a oznámíme ho jak na Instagramu, tak v dalším videu, což si myslím, že bude vycházet 27. přímo. Takže takhle bylo všechno a máme tady samozřejmě kamery od Niceboye. Kamery od Borise.
Že jo? No. Takže tohle je celé reklamní sdělení a pokračujeme dál ve videu. No tak hele, my se tady pomalu pouštíme teda do kol. Máme tady jako novinku. Kluci tady mají, nevrstoku, že jo, Láďo? Od včera máme tadyhle novinku od Crytexu. Stali jsme se certifikovaným střediskem. Úplně prvotně, když tadyhle byl Honza nám to ukázat, tak samozřejmě jsme čuměli jak puci, moc jsme tomu nevěřili. Funguje to naprosto úplně jinak než to, co jsme dělali doteď a je to normálně neprůstřelný. Jako, hele, opravdu včera to, co jsme tady viděli, bylo neskutečné, jako co to vydrží, tak to opravdu je jako hustý, no. Jo, tohle je speciální produkt nalitý kola na disky, na brzový třmeny, dá se to použít na spodek auta, na vejfuk, na tlumiče se to dá udělat na koncovky. My tohle to budeme nanášet ve dvou vrstvách a ta keramická ochrana by tam měla mít záruku 2 roky. Na jako při denním ježdění, jakože při běžném použití, jako jenom člověk si bude užívat jednoduchou udržbu, no. Mm-hmm. Takže já to tady na tom budu mít asi navždycky už. No to ne, vole, do té doby než si koupíš kolejný. No to je pravda. Jako těším se, no, těším se, jsou to první disky, které jdeme dělat. Samozřejmě tadyhle na tom, ono ještě to podpoří celkový lesk, hloubku toho lakovaného povrchu. Máme to nově převážený a asi i pravděpodobně ošetříme potom i bočníci, protože na to mají taky skvělé věci. No tak jo, tak to odmastíme teda a jdeme na to. No hele, tak my jsme se na to vrhli. Já jsem to tady ještě přelísknul, ty světla. Jo, tady, co jsem říkal včera, tak je to hotový, jo. Je tam keramika na tom i zepředu, ale i zevnitř. Ale můj stejně někdo loukne. Co? Že můj stejně někdo loukne. No to jo. On jde živě. Já jdu živě, vole. On mi to přerušil. No to nevím. No a... Takže komu? Tady jsem to vyřešil strukturou, sprejovačka, ale myslím si, že je hodně atraktivní. Jo, takže tohle je dobrý. Tady spodky opravdu, abyste mi věřili, je to už fakt opravdu uchylný, ale je to tady jako nalitý. Boď, já tomu nechcel věřit, že jo. Jo, no jo, to je skupý. Boď, možná už taky loupne, vole. No, to je dost možný. No hele, a tady teda, co tam budem dávat? Budem tam dávat PPF. Tady lens, napředek. Ano. Lehce zatmavený, ale rozdíl v tom je, že ta folie nemá takovou tu strukturu té folie. Jo, víte, co to je? Takový to zatmavení, jako jo, že to je prostě hezký. Ty vole, Marta, sota, tohle. Víš co, musíš jim to vysvětlit. No a budeme vlastně teda dělat předky, tadyhle ty boční, ty blikače. Taky jo. No samozřejmě. No a potom tady máme ještě tadyhle to denní svícení s těma blinkrám. Tady jsem doplatil, že nebudu tunit, jo. Protože, jo, tady, ono tam má svoji nějakou jednotku, tady. Svoji žárovku, no a já tady nemám vlastně jako tu, jak bych to, no, jak se jí říká, parkovačku. Tu tady nemám, jo. Takže, já tady vlastně nemám jakoby zdroj na to, abych rozsvítil ten blinkr. Nevím, jestli to jde přes diagnostiku, to jsem ještě neskoušel a myslím si, že to nepůjde. Ale řešení je ještě takový, že si vlastně navedu dráty jako přímo na vypínač přes pojistku, jo, a udělám si to vypínatelný zevnitř, že bych si navedl extra zdroj. Což si myslím, že by mohlo být atraktivní. Co? Já jsem čekal, že řekneš, proč zase já.
Ne, já už vole nemůžu, vole. Hele, nalepíme to, dáme tam kola a jedu to z baráku. No hele, je to fakt rozdíl. Ale ty jsi fakt dobrý, ale. Hele, není to žádná Čína. Nemá to žádný nádech do takový tý hnědý. No, to nejsou pod tím to vidět trhance toho lepidla. Je to vyloženě jako fakt úplně čirý. A samozřejmě jako nějakou svítivost to sníží, ale není nic drastického. Jako. Takže to krásně takhle tak. Jedna věc jako ochrání to světla, samozřejmě ideální to nalepit na vybroušený, na vyleštění světla, jak to bylo tady. A druhá věc, to jako natunit, že jo, ještě. No právě, ono to vypadá hezky jako. Ono to vypadá hezky, no. Prostě tohle, jako jo, dobrý, ale tohle je lepší. Jo. Tohle teda ještě to jako dotuním. Ale jinak je to vole čistý. Ty vole, to je úplně... To je fešák jako, ale... To je úplně průzračný, to má krystal. Jakoby. Tak jako jo, nebo jenom jakoby, vole? No, tak. A tohle to teda, to je... Zítra se to domaskne, až toto... No, teďka to ještě vystříkám, já to ještě vystříkám, to... nechám to trošku vysknout a pak to dolíznu a hotovo. Hmm. Takže já tady teda dělám ty světla, respektive denní svícení a ty. Jo, to US svícení. Takzvaný. Nakonec teda jsme na to s Kájou tady přišli, protože jde to teda přes ten modul normálně takhle. Jo, tady to ještě teda je fakt jenom na zkoušku to bylo, jenom aby jsme věděli, jestli to hlásí chybu nebo nehlásí. Ale udělám to asi jenom teda na tu jednu, tady, protože tady jsou dvě žárovky. Takže tadyhle se tam vlastně jenom jakoby svítí na nějaký napětí. Plus potom, když se pustí blinker, tak se jakoby zintenzivní a to samý se zintenzivní, no má klasicky tohleto. Takže to je znatelný, když se jako bliká. Což je jako důležitý, trošku nad tím přemýšlet, aby to bylo i bezpečný. Navíc teda je blinker ještě tady vlastně na boku. Takže to je v pohodě a dělám to teda tak, že tam mám na vypínač. Bude to zase komplet vypínatelný. Takže to jsem si dávat tady, tady si dám bočko na plus, že jo. Vypínač už mám vevnitř, ten si tady někde schovám. No a vedu to tady takhle atraktivně. To mám vnitřkem, jo. Tady to rozvedu a bude to fungovat. Jinak světla, teda za mě úplná bomba. To samý uděláme vlastně tadyhle s těma bokama a s těma bočníma a bude to celý komplet zatmavený. Dneska teda si mám vyzvednout i nárazník z lakovny, ten bude hotový, takže se to celý nastrojí. Ozdušné brzdy, tady mám vlastně hotový už ty, které byly vybledlý, takže to už je taky opravený, je to vlastně strukturou, plus ještě keramika na tom, úchylárna, ale myslím si, že to bude dobrý. Takže paráda jako. Takže jde to udělat, myslel jsem si, že to nepůjde, už jsem trošku z toho byl, jakože tady nebudu mít žádnou tuňáckou věc na tom autě. Nakonec se mi to splnilo, srdíčko zaplesalo a mám tam tuňáckou věc. Ogi mi přivez tady nárazník, jo, z lakovny. Nalitý v bravůrně. Tady jsou vidět ty jo, kde ty byly ty díry. Takže teďko tam, jo, tady vám ještě ukážu, tadyhle jsem udělal teda ty... To svícení, jo, to tady ještě napojím, to tady mám takhle připravený, jo. Tady to teda pěkně hřeje, ale jo, dal jsem to od toho, aby to nebylo na tom vyloženě, tady jsem to zabastlil pořádně, jo, jinak to je teda, Boris si pojď nám to ukázat, no, jinak to je teda zatmavený, vypadá to vodoslíp. No takhle v tom kontrastu nejde úplně vidět, ale vypadá to fakt vodoslíp. Tady ježiši, co mi to, ježiši, co to je? No. Takže takhle. A já tady teda použiju magnety, já tady ještě nějaký mám plonkový tady. A už to tahám obojí, jo. Ono to fakt je... Žiši. No a je to prdeli. Doporučuju, když to budete dělat, si to nejdřív nalepit na tu značku tady z druhé strany, jo. Takhle. A potom z druhé strany si to tady přichytit, dosrovnat si to, obkreslit si to, jo. Tady vidíte, že jsem to jako nedomrousknul. Tohle bych nebyl ještě já, abych si tady nevymyslel nějaký blbosti. Nárazník teda je nalakovaný, je už i přelísknutý a vlastně je to připravený celý na
nějaký uzavření toho laku, aby jsme ho ochránili, takže tam půjde detailer od Krytexu, což je nějaký quick nebo něco, mělo by to vydržet snad 3 měsíce. Tím, že to auto nejspíš budu jako ještě trošičku pozměňovat jako vizuálně, tak dávat na to keramiku nemá smysl, protože by na tom nedrželo nic, co bych na to dal. A když by to drželo, tak bych to strhnul vapkou, což jako nechci. To samý potom bude vlastně na těch oknech, ta keramika, takže řeším teďko další věci, abych se tomu abych se tomu jako vyhnul. A jinak to vypadá teda takhle. Momentálně. Jo, jsou nalepený ty světla, vypadá to fakt hezky, to samý tady. Máme i to denní svícení plus to americký svícení. Tady toho je v černý, to jsem udělal chybu, že jsem to nedal do barvy, když se lakoval ten nárazník, to je moje chybička, jo. K tomu se dostanu potom někdy, ale s tím, že bych chtěl stejně asi měnit ten nárazník jako za GT3, tak to pak budu řešit nějak jinak. Máme clonítko, jo, tam přijde ještě nápis Porsche Lesklej. Takže to už je taky hotový, to jsme dělali včera. Teďko jsem si tady vymyslel takovýho jako ty fejkový nasavače, takže tohle se udělám z folie. Tady jsem si udělal tu první jakoby tu, rozměřil jsem si to a myslím si, že to bude vypadat dobře, no, jako takhle. Myslím si, že to bude cajt. Takže teďko já si to tady vyřeknu, jo, a ještě další věc, nevím, jestli jsem to říkal už předtím nebo ne. Mám matný koncovky, takhle, jo, černý. To je takový fakt, takže všechno to, co tam bylo vlastně chromový, tak se dalo do matu černýho, já prostě nemám rád chrom. Ještě bych snad ty kola jako matu, ale to tím, že je to Origo, tak se mi to nechce jako ničit. Takže spíš budu pak řešit nějaký jiný kola určitě, plus i podvozek, ale to už je asi otázka příštího roku, protože to je finančně astronomický jako úplně. A nejdřív se musím zpamatovat z toho trošičku. No a potom můžu vymýšlet nějaký blbosti, no, na to. Měl jsi to radost, že jsem tady byl celý 3,5 týdne, skoro 4. 4 týdny to tady laskal, od pondělí do pátku. Ale je to pěkný. Jo, povedlo se. No hele, takže po 3,5 týdnech, skoro 4 týdnech máme hotovo. A udělal jsi tady na to nějaký věci, které jsem teď ke konci ani netočil. Počkej, tadyhle si ty, my se zkracovali i to clonítko, protože bylo moc dlouhý, to bylo někde tady. Takže to bylo zároveň skoro s těma zrcátkama, aspoň bude fungovat ten. No ten senzor, dešťovej. A tady se musí ještě dodělat nápis Porsche, kvůli tomu jsem si de facto i kupoval jako řezací plotr na samolepky. Kvůli i tomuhle tomu, protože tohle se musí taky doladit. Tady, aby to kopírovalo linku toho okna, což tady se neděje. Takže tohle je jenom... No to jsme zmrskali, no. Ale jako je to prostě jako dobrý takhle, mně se to líbí. Takže to tam zůstane, akorát se to doupraví celý. No a jinak, jo, lepili jsme ty zadky, že jo, tady. Protože ty světla jako stojí docela dost, takže jsme to vyřešili zatím takhle jako atraktivně. Tím, že se to zatmavilo. A potom do budoucna seženu jiný. Ale jsou prostě, jako co jsem koukal, jako jsou docela drahý, takže počkám na nějaký vhodný kus. A nebo koupím ty ledkový takový ty tunelářský, který nejsou úplně zase tak špatný, to já si myslím, ale takhle, no a teďko teda k tomu, co jsme na to dávali, hele. No jinak jako cvičil tady na tom 4 týdny, myslím si, že se přesvědčil o tom, že to není jen tak, že to není prdel, dá to do nějakého stavu, tohle je jako teda už uchylárna. Ale jako určitě si na to máknu, udělám na tom kus práce, vypadá to fakt skvěle. Máme to teda ochráněný, je to teda komplet úplně. Od podběhů, po gumy, od kol, brzdový třmeny, plastový nasávače, vyčištěný coolery, všechny nasávače tamhle vyčištěný, ošetřený okna v keramice, ošetřený lak keramickým takým detailerem, protože tadyhle ta... Jak bych to řekl, no. Ten počet najetých kilometrů, co bude v té sezóně, tak to úplně v klidu stačí. A hlavně jako tam je, nedávali jsme na to nějakých x jako počet vrstev, protože znáte ho, ten si každý, jako každý týden bude vymýšlet, no. Co s tím novýho.
No takže... a to byl taky teda ten důvod, co my jsme teda řešili, že to auto jako nebudeme dávat do keramiky, protože furt, jako i když ta barva se mi líbí, ale je možný, že nastane nějaká změna zase, nějakou tu folii, jo, tohle uvidíme. Ale to nebudu řešit teď, ale kvůli tomu jsme se rozhodli takhle, že to zavřeme jenom tím detailerem, který by měl mít teda... Který by měl být na 2-3 měsíce, no. Takže jako tohle to úplně na sezonu v pohodě stačí. A při tady tom nájezdu. Při tohle no. tom nájezdu, samozřejmě kdyby to chtěl někdo na běžný používání, tak víceméně prostě ta údržba potom je jak třeba s voskem. Po té sezóně prostě to umejt, vyčistit, zkontaminovat a ten, jakoby tu vrstvu zase obnovit, no. Takže já nevím, chceš ukázat, co to umí, co to dělá, polival jsem to. Můžeme to polivnout, no, polival jsem to. Ne? No, nepolival jsem to na video. To je možná něco mám. Tak to tady polival. Jo, tam prostě... A to auto je úplně suchý. Na tom nic normálně není. To samý je teda potom na těch oknech, to můžeš ukázat si tady, jestli tam něco máš. Málo. No, ale ty okna, prostě nic na tom nezůstalo, je to krásně čistý. Takže tam teda k těm oknům, tam to bylo taky od Crytexu. Tam to je od Crytexu, máme to jako novinku, předtím co jsme používali tu keramickou ochranu. To žerou ty vole. No, páteček, že jo, páteček. Takže předtím, já tě vemu, já je nechám pojít. Předtím, co jsme používali, tak víceméně třeba po půl roce si to lidi sundali sami agresivníma ostříkovačema. Tadyhle to má záruku na jeden rok, na tom čelním. A ty boční to máte asi jako na rozpadky. Běžného používání. Běžného používání. Není to prostě jako víkendovka, ale běžného užívání. Celkově ty keramické ochrany od toho Crytexu jsou opravdu hodně odolný, řeknu, že to je jako blbuzorný, člověk to může mít ředidlem, čímkoliv to pole, žádnou nějakou chemickou sračku, sajdej ten, tak to prostě dolů nedá. Jo. Takže jako pro toho běžného uživatele, který to víceméně meje kdekoliv a neřeší to, čím to meje, jestli má vyvážený pH v šamponu, jestli má keramický šampon, jakoby z přímesí křemíku, tak je to úplně jedno, čím to má, protože opravdu si to dolů nedá. Samozřejmě poškrábat si to může, ale ta ochrana, ty vlastnosti to bude mít prostě garance rok. No hele, ještě další věc teda k tomu PPF-ku na těch světlech. To si myslím, že taky hodně lidí bude zajímat. Vlastně my jsme dělali i tadyhle ten předek, celý komplet. Tak tohle teda za mě je úplně nejlepší možnost, jak jako si zapálit světla. Ona určitě existuje i tmavší, víš, co říkal. Tohle je střed. Myslím, že na těch novějších autech prostě nemají šanci jakoby lidi poznat, jako, že to je nějak zatmavené, protože to je fakt jako průzračný, není tam taková ta blbostý folie. A vypadá to fakt dobře. Jo. Takže takový decentní zatmavení a tomu autu to hodně prospěje. Nejsou tam vidět žádný trhance toho lepidla, žádný takový, není to skrabatěný, je to opravdu čirý. Svítivo samozřejmě nějakou trošku to jako sníží, ale není to jak u té tmavý Číny. A hlavně opravdu je to i ochrana pro ty světla. Tadyhle se teda nebrousily ty skla, tady se to jenom leštilo, protože to bylo v dobrým stavu. No a je to prostě takový jako decentní, elegantní, no. No, elegantní, atraktivní, přesně tam. Takže takhle, no, jako tímto bych teda ukončil tadyhle tu etapu. Leštění, broušení, laku. Já jsem se teda... Za ty 4 týdny jako fakt naučil jako docela dost, si myslím. Protože nikdy jsem to nedělal, myslím si, že tohle bylo teda možná šáhnutí trošku vedle, učit se na takovémhle autě, ale zvládlo se to. No, děkuju klukům, že mi tady pomohli, že mě to tady nechali udělat, protože já bych to u sebe neudělal kvůli světlu jako hodně. A hele, žer si tam, jo, a dobrý. A jako to, no, fakt to auto prokouklo, je to 1000x lepší, než to bylo, i když předtím to jako nebylo špatný, ale je fakt důležitý tohle z toho udělat, aspoň pro mě to bylo důležitý, abych se v tom cítil jako dobře. Aby to vypovídalo jako trošku, že teda mám nějaký vztah k těm autům
Nestyděl jsem se nikam s tím přijet, jako, a aby to bylo kocourovatý, jo, a tohle to prostě nemám to rád a takhle si myslím, že to je naškrobený dobře, takže ještě jednou dík tady Honzovi, klukům z celého Neverstocku, a kdybyste chtěli mít jako hezký auto, tak víte, kam máte přijet sem určitě. Jak si máš ty? Diglety. Diglety, diglety ještě máme černý, ale ty budu řešit tak, že ještě jako nechám polejt, no. Tady to je zatím folí, uvidíme, jestli to bude držet, protože tady je jako hodně kulatý tvar. A uvidíme, možná je necháme polejt, no. Že bychom je teda fousáčovi do toho dovezli, no. Uvidíme, až se to teda někdy třeba sundá, nebo to. Jak to bude vůbec držet, takže... Tohle je ukončení videa teda. Budeme pokračovat interiérem, to už asi teda udělám u sebe. No a... Myslím si, že dobré toto. Takže mějte se hezky, ahojky. We full of life, you keep the change. They hate and say we went and change. I stay the same. You must be blinded by